Takže čau, já jsem Pokáč a vítám vás tady u závěrečného videa tohoto roku. Já jsem si řekl, že bychom mohli tak si tady malinko shrnout, co se dělo a hezky zakončit. Tak ten rok, možná si vzpomínáte, že úplně první video tohoto roku, jestli se nepletu, bylo video s plánama na současný rok, tak se na ně pojďme rychle podívat jeden po druhým a řekneme si, jak jsme na tom, jestli se nám to povedlo, nebo ne, nebo jestli to bylo úplný fiasko. Tak pojďme na to. Číslo 5. Vidíte, že je to tady kolem mě takový oholený, protože se tady schyluje k tomu, že si to malinko předělám. Bod číslo 5 bylo upgrade plesnivýho pokoje. Myslím, že plíseň už tady není, dali jsme přední stromek, takže to si myslím, že se jednoznačně povedlo a už to tady není tak odporný, což si myslím, že je plus. A jestli se někdo pouští do rekonstrukce bytu, domu, čehokoliv, tak vám teda držím palce a soucítím s váma, protože je to naprosto šílená věc, která se tváří, že bude za chvilku hotová, ale je to věčný a nekonečný. Tak, další bod. Určitě během tohle roku mám v plánu dělat hodně kolaborací, ať už s muzikantama nebo s váma. Feety, kolaby, spolupráce. Je pravda, že spoluprací, když se takové jméno vzniklo, už je feat Jaro s Berenikou Kohoutovou, třeba v Karlíně bylo spousta hostů a takhle. Je pravda, že možná těch feetů a spoluprací bylo malinko míň ve finále, než jsem si představoval. Tak uvidíme příští rok, na to třeba vlítnem. Bod číslo 3. To je prosím vás velmi zajímavý bod. Za třetí. Prosím vás, v tuhle dobu, kdy vychází tohle video, tady máme nějakých 76 tisíc subs, neboli zapsaných lidí, kteří sledují tento kanál, což je super, je to obří číslo a všem vám za to moc děkuju. Ale zároveň to znamená, že stovka není až tak daleko. Vzhledem k tomu, že v lednu tohle roku tady bylo 76 tisíc odběratelů cca a měli jsme v plánu se dostat na stovku, což se nám nejenom podařilo, ale teďka je tady neskutečných 144 tisíc, což je vlastně dvojnásobek toho, co tady bylo v lednu, což je šílený a děkuji všem, kterým to stojí za to sem kliknout ten sub a odebírat to, co tady občas takhle vyplodím. A za 100 tisíc už jste možná viděli v nějakém videu, jsme dostali tady tu parádu, je to teď takový trošku zamaštěný, ale je to díky vám a díky každému z vás, který tady koukáte na tyhle ty nesmysly, protože jen díky vám se teď nám tady na tohle může prášit. Číslo 2. V květnu, když to všechno dobře bude, vyjde druhý album. Což bude velká věc, budou tam zase nový songy, nějaký z těch, co už znáte, nějaký z těch, co ještě neznáte, co ještě svět neslyšel. Bylo vydat nový album, což se asi povedlo, album vyšlo, hlavně vzhledem k vašim reakcím si myslím, že snad to jako není úplně víc blbý, než se dalo předpokládat. No, dejte vidět, jestli se vám líbí nový album, jestli se vám líbí víc první album, druhý album, nebo v obě stejně, nebo jestli nám to přijde v obě hrozný, ale album snad se teda vydalo a všechno to vedlo jakožto celý rok k bodu číslo 1. Asi největší věc, co se stane letos. Je říjnovej křest druhého alba ve Fóru Karlín, což bude největší koncert, co jsem kdy vůbec nějak. Což byl křest ve Fóru Karlín. A možná jste viděli tady nějaký aftermovie. To byl naprosto neskutečný zážitek, už jsem to tady zmiňoval a děkuju všem, kteří na to dorazili. Já musím říct, že fakt, já to můžu přirovnat ke svému třeba úplně prvnímu koncertu v životě, což bylo někdy víc než před 10 lety někde v takovém pochybném klubu, jako 8 předskokal nějaký skáčkový kapely, kde jsem prostě vylez na pódium a pak to mám tak jako v mlze a pak jsem slez z pódia. Myslím, že tohle bylo dost podobné, akorát tady asi bylo víc lidí, míň zkouřených. Takže si myslím, že tenhle rok, když takhle mám, tak vlastně dobrý. Uvidíme, co ten příští. A chtěl bych vám ještě jednou poděkovat všem, co vydrželi další rok, i těm novým z vás. Držím palce, ať se vám tady u nás líbí. A myslím, že příští rok se máte zase na to těšit. Budou nový songy, nový klipy. Jarní turné, prosím vás. Australský turné v únoru. Jarní turné potom. A tři koncerty v Lucerna Music Baru. Příští podzim, to jsou takový aktuálně největší asi eventy, které jsou v plánu. Všechny lístky najdete v popisku videa. Už jich dost zmizelo, takže radši rychle než pomalu. A to je asi všechno. Jestli se vám tenhle díl z nějakého důvodu nebyl nějak jako asi úplně, že byste odešli o mnoho moudřejší, ale i tak, jestli vám to stálo za to dokoukat až sem, budu rád, když mi dáte palec, koment, sub a zvoneček. A dneska zachráníte mládě. Co si dáme? No vzhledem k tomu, že v únoru se jde australský turné, tak si dáme dneska mládě vačice, takzvané malé vačiče. Vačičátko. Oh my goodness. Hello all you
No a tak dejte vidět, jak vám se líbí tenhle rok, co čekáte od toho příštího, jaký máte předsevzetí. A přežijte Silvestr a příští rok se vidíme. Tak příští rok. Čau. Pokáčovo demo.